Slepec, jdeme. Je krásné počasí. Okolo pěkné kopečky, nad hlavou modré nebe, po kterém přelétávají ptáci, opodál rybník a u něj zelené palmy. Jak nebýt vděčný za tak nádherný svět. Bohužel někteří to vše krásné nevidí, protože se narodili slepí. Bylo tomu tak i s jedním člověkem, kterého Ježíš uzdravil. Ježíš plivl na zem, udělal ze sliny bláto a potřel slepému tím blátem oči a řekl mu, jdi, umyj se v rybníce Siloe. To jméno znamená poslaný. On tedy šel, umyl se a když se vrátil, viděl. Ježíš mu řekl, věříš v syna člověka? Odpověděl, a kdo je to, pane, abych v něho uvěřil? Ježíš mu řekl, vidíš ho, je to ten, kdo s tebou mluví. On na to řekl, věřím, pane, a padl před ním na kolena. Slepý nejen, že uviděl rybník, nebe a tvář Ježíše. Spatřil i něco víc. V Ježíšovi uviděl Boha a uvěřil v něj. A co my uvědomujeme si Boha ve svém životě?